máme to za sebou, dámy a pánové. Možná, že jsi byla první člověk vůbec handicapovaný na světě, kdo to zkusil, nevíme o nikom, jestli někdo takový je, se nám přihlásí. Jaké jsou tvoje pocity, jak se říká, po takovémhle výkonu, zážitku? Nádherný, doma točí se mi hlava, ale je tak hrozně krásně, víš? No a prostě štěstí jako nádherný, no ježiš, fakt mi nenapadlo, že opravdu z té vody vyjedu. Takže pokud to chcete zkusit sami, tak přijďte tady do Žlutých Lázní, kde to jako jediní ve střední Evropě tady půjčujou. Tady tuhle tu věc e-foil a můžete si to vyzkoušet i handicapovaný člověk. Vidíme se tady 22.6. na našem festivalu Pražské léto, 22.6. Žluté Lázně. Můžete si to zkusit sami, budeme to tady mít.